Ale jedu kluci na ten rypák. Ono se říká, když je někdo impotentní, že se z toho vylíže. Ale nepomáhej, že prostě. Ukažu vám. Holky, pekáč mezi nohy musíme pekáč. Já musím říct, sorry, ale ten tvůj kolega byl rychlejší. Holky, vy to od nás dostanete každá jedny kalotky za statečnost a tady vítěz si vezme a pěkně si to uží, pojď se ožrat. Vyjedeme dál, děkuji za pekáč. Po mě vždycky nebo na mě vždycky zbyde to krásný, to je hrozný. DJ, tady ti to vrátím. Díky. A pojďte tancovat, jdeme se bavit, máme dneska 4. narozeniny, ještě nekončíme, jinak těch dárků pro vás máme hodně, takže teď je to tvoje a za chvíli jdem to plnej. Tak co znáte? Překladu to je zpátky do minulosti.